Cože? Zlej dostane, v tomhle se mám pocit, že mě někdo sleduje. Co? Už zase? Říkám ti, v tomhle městečku něco nehraje. Dneska mi komáři na ruku vyštípali pozor. Já tam čtu požár. Hele, to, že v tomhle se straší, je místní pověra, kterou já přiživuju, abych prodal tyhle chrámy. Takže nebuď paranoidní. Vstupte. Pohleďte, úžasné. Zlej Dustin, nikdy nevěří ničemu, co říkám. Co to... Majitel? Díl třetí. Těžko se mi věří, že je to už 6 let, co začaly mé výzkumy zvláštních a úžasných tajemství tohoto městečka v Oregonu. Létající bulvy, sledují mě. Obří vampíři, gnomové, co to znamená? Nikomu nevěř. Bohužel se mé obavy naplnily. Někdo mě sleduje. Musím knihu schovat, než ji on najde. Nesmím zapomenout, že v městečku nemůžu věřit nikomu. Nikomu nevěřit. Nazdar! Co tu louskáš, něčí deníček? Nic nemám. Nic nemám? To mi to fakt nechceš ukázat? Jo, ale ne tady. Je to úžasný. Zlej Dustin říká, že jsem paranoidní, ale podle téhle knihy má městečko svou temnou stránku. Páni, jazí.